Ahoj, já jsem Anna Musilová a napsala jsem romány Černooka a Tamařino souhvězdí. Jsem absolventka Dašáku a moc ráda bych mu popřála všechno nejlepší a spoustu skvělých studentů do dalších let. A já, jaký mám vzpomínky na Dašák, tak moje cesta na Gimplu byla trochu složitá, protože jsem asi po prvním týdnu, kdy jsem zjistila, jak složitá tam je matika, s tím chtěla seknout a pak asi ještě tak tisíckrát v dalších letech. A takže jsem to nakonec dostudovala ani nevím jak, ale mám vlastně na tu školu strašně dobrý vzpomínky celkově, protože i když to bylo těžký, tak jsem tam potkala spoustu skvělých pedagogů, který mi pomohli se nějak vyprofilovat k tomu, co vlastně dělám teď a stále na počátku té cesty. A hlavně ta škola mě naučila fakt tvrdě makat a učit se. A to si myslím, že se rozhodně neztratí, ať už si vyberete jakoukoliv profesi, tak umět za to vzít je všude důležitý. Takže děkuju Dašáku a ať jsi tak skvělej pořád.